Pojďte se mnou na Humbug Fest 2025. Já už jsem začínala den předem, když jsme měli besedu se zahraničními autorkami, takže Linet Nony a Kiera Azar. Vidíte toto fife? Miluju sladký, takže prostě starali se o nás krásně. Tady už vidíte moje kopice knih, které jsem se nechávala podepsat a autorky byly naprosto úžasný. Tady vidíte Nelču, jak se rozčiluje, že zapomněla, kdo je Jirka. No a už jsme v O2 univerzu. Ty stánky těch nakladatelství byly fakt nádherný, měly tam spoustu různých aktivit, mohli jste zjistit právě, jaké novinky budou vycházet příští rok a přišlo mi to naprosto skvělý. Potom jsme se i vyfotili s Dančou takovém jakoby stromečku nebo prostě v obálce zasněženého polibku a bylo to boží. Tady už je výstava 10 let právě Humbug Festu a Toffee zóna, která byla skvělá. Já jsem se tam dostala bohužel jenom 2krát za celý ten Humbug Fest, ale bylo to fakt krásný. No a už nám začínají besedy. Tady je vlastně první, kterou vede Áňa a tentokrát jsem na chvilku stihla i cosplay soutěž. Tentokrát jsem na Humbug Festu měla i svůj program, moji prezentaci a potom program s ambasadory, ale ten bohužel nemám natočený. No a tady už je Geek Quiz a autoři, kteří běhají, miluju. Bylo to hrozně vtipný. Adam, který háže čaje, ten výraz podle mě mluví za vše. Stihla jsem i konec besedy vlastně se zahraničními autorkami. Potom jsem prošla právě i novinky, co vyhrává. Divíme se, že je to Alchemized. A program nemohl být zakončen ničím jiným než Humbug Team Presents a to byla topovka, miluju to každý rok. Představte si, že už jsme v té aréně. No, tak se za rok. Pa.